Čus borci a borkyně, zajímají vás nějaké nové vynálezy nebo nová technologie, po případě něco, co jste ještě neviděli, jo? Tak dneska se v tomhle videu podíváme na 27 různých vynálezů, které jste určitě, ale určitě možná ještě neviděli. Pojďme na to. Máme tu automat na pizzu. Přátelé, ano, už takhle jsme vyspělí, že máme objevený automat na pizzu, jo? Což musí být mega hustý, počkej, to je někde v Polsku. Prý pěma pred dvama upotřebom svěžích sastokaja. Svěže pečeno. Made in Italy, ale je to někde v Polsku. Počkej, hr. Počkej, tak to nevím, kde to může být. Hr, co je hr, nevím. Ale to je hustý, kámo, vem si, že ty si tady zaplatíš bankovkou, vybereš si nějakou pizzu, si se jenom 4 pici různý asi, si můžeš vybrat. Hodíš si to tam a tady ti vyjede a trvá to až 2,5 minuty, což je docela hustý, chápeš? Kámo, to nevymyslíš, to prostě nevymyslíš, to je úžasný, to je prostě úžasný, to je jako, co si budeme, je to úžasný. Kámo, o, tohle potřebujeme tady, tohle musíme mít v Česku, chápeš, ty si vyjdeš schody. Si vyjdeš schody, prostě jaký dlouhý schody nahoru, jo, a pak prostě místo ze schodu si tady slideneš po tomto bogánku, kámo, jo, to bych tak chtěl, kámo, zažít. Sice spálený prdele incoming, jo, ale to vůbec nevadí, protože já si myslím, že tady máš malou šanci, aby se spálil. No, jako v kraťasích to úplně asi možná nechce sjíždět, jo, možná v nějakých kalhotech, ale jako dobrý. Jo, myslím si, že aj nějaký důchodce by se rád jako svezl. Jo, takže tohle je mega top, to se mi líbí. Ne. Ne, proč? Počkej, i když vlastně, to by mohlo, to vlastně funguje velice dobře, když si to uvědomím. Tady je napojená nějaká hadička, kde ti to tady naplní vodu, že jo? Tady v tom boxíku od toho záchodu ti naplní to vodu na splachování. Ale můžeš to využít i jinak, že si prostě nejdřív se nejdřív vykadíš, umyješ si ruce a pak to spláchneš. Easy business. Kámo, tohle normálně je super vynález a dává to velice smysl a ušetří se. Ušetří se spoustu materiálu na nějaký umyvadlo, když můžeš mít přímo na hajzlu umyvadlo, kurňa, že jo, jako kurňa. Myslím si, že tohle je velice, ale velice příhodné a funkční. Doporučuji. Tohle, kdybych viděl, tak říkám, kámo, tenhle, kdo vynalezl tohle, tak už je genius, ten už má vystaráno na celý život, kámo, tohle je super vynález. Jako docela dobrý nápad, jo, u koše mít basketbalový koš, což vlastně celkem dává smysl, víš co, lidi si rádi zabavějí a aspoň ten odpadek hoděj do koše, nehoděj to někde vedle. I když možná, když si to tak uvědomíte, tak kdo se netrefí, tak pochybuju, že by někdo šel k tomu odpadku, tady můžeme něco vidět, jo, a prostě už to nezvedne. Pokud se netrefím, nebudu ztrácet čas a jdu dál, víš co, což jakoby takhle to vnímám já. Ale může to mít i dobrou funkčnost v tom, že lidi prostě, když budou chtít vyhodit odpadek, tak si ještě u toho zahrajou basket, víš co, a budou se trefovat do koše. Docela dobrý nápad, akorát ten koš, proč má jen takovou malou díru, nevím. Jo, tak tohle známe, to hodně jako, víš co, na Ališusu, tohle vidíme, že jo, tady tyhle sluchátka, kdy vlastně mají prostě ty konektory ve tvaru zipu. Takže jakoby, když nechceš, aby se ti to nějak jako kroutilo v kapse, víš co, což většina z vás známe, i když v dnešní doba už je taková bezdrátová, celkem samý AirPody všude, samý bezdrátový sluchátka, sám jsem už vyměnil drátový sluchátka za bezdrátový, mnohem lepší jako pohyb, nic tě netrhá, víš co, nikde tě nic nepřekáží, nějaký dráty, ale tohle je mega super. Místo toho, aby se ti to zasukovalo v kapse, tak to hezky hodíš jak zip, zapneš to a nemáš šanci, i když vlastně má šanci. I když je to takhle zapnutý, tak to je jak normální kabel. Jo, celkem dobrý vynález, to se mi celkem líbí, to jako vypadá celkem dobře. Filtr na chipsy, cože? Počkej, takže jakoby Pringlesky tohle ještě nemáš, jo, ale někde v Japonsku, jo, normálně, oni tam mají takový filtr, že hej, to je hustý, tady máš takovou plastovou tyčinku, zase plasty, a ty vlastně si ty chipsy díky tomu nemusíš hrabat dolů, do toho pixely hluboko nemusíš hrabat, ale prostě pomalu to vytahuješ přes ten filtr, vždycky to za tu hranu takhle zavěsíš. A nemusíš hrabat někde dolů pro chipsu, nemusíš někde takhle, jo, hledat, jo, prostě, jenom to máš takhle na povrchu, vezme si chipsinku, no,
a máš vystaránu, ale čipsy jsou velice nezdravé a neměli byste je jíst jako. Zrovna v takovém období, kde je velký horko, potíme se z žádné cukry, samou zeleninku, samé zahrádkové mňaminky, že jo, jak to známe. Počkej, takže stanice na ohřívání prostě nějakého nápoje nebo chlazení nápoje. To je asi nějaký hodně starší iPhone, jo, to nevím, co to je za iPhone, možná tak 3, 3G, jo, nevím, že tady je takový konektor úplně nějakej, jo, jo, myslím, že tohle už je docela hodně dlouho, tento vynález, ale dobrá věc, samozřejmě ti to žere baterku, protože nevím, proč je tady zrovna iPhone, který mají zrovna ne moc dobrý baterie, jak to známe, že jo, sám to vím, ale tohle si myslím, že je velice, velice na léto, super věc, normálně si to asi objednám, fakt normálně si to objednám, nečekal jsem, že tohle fakt existuje, vidím to poprvé, že prostě si můžeš nosit v kapse na chlazení nápojů takovou krásnou, takový krásný dok, nebo jak bych to nazval, prostě parádní věc, tohle jako si myslím, že je hodně využitelný. Kinozáchod, normálně kinozáchod, čuč, ty sedíš, kadíš, jo, házíš ty bomby, ale můžeš se u toho dívat prostě na film, jako... Kde to jsme? Proč tohle nemají v kině? Víš co, místo toho, ty si ani nemusíš zaplatit vstup do kina a prostě jdeš jenom na záchod se vysrat a u toho se ještě krásně pokoukáš nějaký film. A víš co, jen ta tvoje přítelkyně nebo s kým jsi do kina prej, kurňa je. No a ten týpeček si tam sedí a dokoukává celý film, třeba Avengers, víš co, Endgame, jo, 3 hodiny. Takže, myslím si, že tady tohle sraní se pěkně prodlouží, jako co si budem. Počkejte, kopírování barvy? Oh, cože? Ono to namíří ten senzor na ten pomeranč a vezme to tu barvu a no, s tím pak můžeš psát, tak to je mega hustý, to je přes nějaký laser nebo přes co to může být? Jak to může fungovat? Jako, já jsem docela lempl, víš co, na vynálezy nebo takový technologie, můžete mě klidně poučit v komentářích, přátelé. Takže tohle se mi velice líbí a určitě vsadím se, že na nějakým grafickým oboru nebo to se tohle hodně využije. Počkejte, prodlužka nebo co to je jako prodlužovačka? Jo, to je taková prodlužovačka, tak to je mega top. Nevím, jak se to jako vrací, mě by zajímalo, jak se to jako vrátí, snad zpátek, ale to je jako u vysavače, víš co? To je taková prodlužka, ono to vytáhne, že můžeš si to natáhnout, jak chceš. To je dobrá věc, myslím si, že taky hodně jako využijící. Pamatujte si na takový ty fleky, nebo takový to, když se na pěškávě nebo omylem trošku při pochodu trochu vyliješ, nebo když ti prostě kápne kapička vedle, jo? Tak tady u toho hrníčku máš takový jakoby, takovou drážku, jo, na konci, že jakoby ti to nekydne na stůl, prostě to vylítí ti nekydne na stůl, ale do té drážky se to také rozplyne, což je mega super, to jako, já takový kafičkář, jo, doufám, že děcka kurňa nepijete kafe, nebo maximálně kafe bez kofeinu, ale já takový kafičkář, já miluji kafe, takže tohle bych určitě využil. Jo, to je proti vlasům, jakože když má někdo dlouhý vlasy a češeš se, a jako kdo má kratší vlasy, jo, moje vlasy taky jako pouštějí vlasy občas, ale tady tohle je mega super na hřebínek, když to tam dáš tady to gumový a prostě když se učešeš a teď ti tam vypadnou ty vlasy, nebo kdo má ty dlouhý vlasy a trhá se mu, tak prostě jenom to vytáhneš to gumový, vyhodíš a máš čistý štětec, tohle je podle mě hodně využitelný, tohle bych si taky dokázal představit, ale potřebuješ na to asi podle mě ten správný štětec, aby ti to tam drželo. Co to je, nějaký boiler na vajíčka, nebo jak bych to nazval, jak bych to nazval tady ten vynález, ale je to dost dobrý, to je jako na vajíčka, tam hodíš prostě vejce a ono ti to udělá vejce na tvrdo. Tak tomu říkám docela využitelné, ale zase kurňa, samé plasty, úplně zbytečné, ne, dělám si srandu, samozřejmě, teďka sice bojujeme s plastama, doufám, že už je to teďka lepší, že už všechno se nahrazuje zase papírem a jiným přírodním materiálem. Ale tohle si myslím, že je celkem jako parádní, tohle si myslím, že to je celkem parádní, taky využitá věc. Tak jo přátelé, jsme na konci tohoto videa, já doufám, že jste se bavili, že jste přišli opět na nějaké nové vynálezy, jo, určitě většina z vás, doufám, že jste vyhledávali i na Alishusu, protože podle mě plno věcí tady z týhle, co jsme dneska viděli, je dohledání někde z Číny, jo, že si to můžeme objednat, víš co, podle mě tady ty vynálezy jsou takový ty úplně typický na ten čínský trh, úplně si to představu, jak na tom AliExpressu bys našel úplně všechno, co jsme dneska viděli, takže doufám, že jste se bavili u tohle videa, nezapomeň tady hodit palec nahoru, napiš komentář, co ti přišlo třeba nejvíc zajímavý, také mě sledují na sociálních sítích, jako je Instagram, vždycky v popisku nalezneš ho, a já se tímto s vámi loučím, užívejte prázdniny, kurňa. A já se s vámi loučím. Čusam.